Víte, co mám ráda, já. Jízlo. Když nemám velký zbrat. Velký fero. Vy jste blbý. Ale co máš za zbrat? No, tak nějaké. Vážně. On mi to desetřel. Co se to tam stalo? Jo, je tady kámo. Kámo, jde mě hit. Mrtvej. Ježiši, ježiši, to je dokonce. Jaké možnost? To si děláš prdel. Já jsem tě měl do té mapy, ty píčo. Rozený řidič, ty jo. Jakože vážně. Jinak bacha, upravili plavání, jo. Hej, co to kurva máš v ruce? Cože? Kámo, to jsou haldy, jak se vyjde. A já o tu srandu všechno přicházím. Tak já nevím, proč plaveš. Zásobník, že? Jo, jo, jo. A máš v tak ruce. Si píča. No fakt bez prdele, ho má v ruce, kámo. Zalez. Hej, ty čo si ma tu zavrela? Ty vole, asi, chci, asi chci dobit. Tady je helma, Verčo. Já se tam nebudu běžet, já se nejde jako tu. A ty Verčo, pořád tu. Já střílím po těch borcích na tom mostě. Ty seš kokot? Já nemám healy, kámo, já nemám healy. Já taky ne. Čo mě přejde, já ho zabijím. Ty kokot, ty vole, tak ty... To je kokot, já ho zabiju. Kde jsi, kurva? Ty kokot. Hej, co tě, hej, kámo, ty dneska neřík. Ale by... Já se pohledu. Sorry, kámo, oh. Já potřebuju healy. Se... Kamo, lídej, kde je? Nevím, to do krytu ti bylo, to si děláš prdel. Pocela. No, musíš rychle zvednout, tady to už nepřežije jen tak. To díra v té hlavě, ne? Já ty věci, jak jsem tady vyházela. Já nevím, si Verčo? Ano? Nejebe ti dneska? Jo. To jsi si všimla až dneska. Proč? Ale Lukyho napodobit neumím druhýho, tak... Takže ahoj. Tak to bylo jak nějaká prostě. To si asi vezmu osobně. Tak to jsem rád, že jsem retardovaný los nakonec. Taky bych docela byla toho losa. A hlavně, že říká, byl někdy na suke. Jo, já jsem bomba. Jo, jasný, protože jsem tam chtěl jít, vole. Ty hajzle jeden! Jsi z toho všimla, až teď, že každý vždycky řekne, jo, já jsem tam byl, ale přitom tam nebyl, ale teprve plánuje, a hned že tam bude. Utěká. A je, je. Ty vole, uhni, vypadni. No jsem se bála. A je, je. No jsem se bála.